Teďko se tedy první dva padáky, což je Jirka a Martin, dají k sobě, už se k sobě blíží, to vidíte. Poslední je Martina, ta co je úplně vlastně nad nima. Tak, chlapi už jsou u sebe. Bezpečně se chytí. Přiletí k ním Adriana jako poslední a udělají žebři. Což se stalo právě. Zase na pejma, tady máme s Leníškem zase výhru. Teď. Chvilku v tom budou držet. Po tom, co se rozdělí, tak Jirka s Martinem se musí pevně chytit. Vylezou po šňůrách nahoru. Když se budete dobře dívat, tak to uvidíte. Normálně budou šplhat po těch šňůrách nahoru. Pevně se chytí, Adriana potom podá Martinovi nohu, chytí se jeho nohy a otočí svůj padák k zemi. A poletí dolů takzvaný zrcadlovej led. A to se dá držet jenom několik vteřin, takže tak vám to neuteče. Vidíte to, jak vám šplhá ten prostředí? Sekirka v podání Martina a Jirky. No to je kalup. A to je kalup dolů jako hodně rychle. Drží, pouští, jasně. A jestli si všimněte, až budou přistávat, ty budou mít nudlí až za uchem. Toho rozhodně. A myslím si, že Adriana ten smotaný padá, který byl pod ní, taky to docela jako, co? No, to nebude nudle a to bude někde podstatně nížší barvy. Tak pojďte dolů, paragáni, čekáme tady na vás, vy si připravte samozřejmě ruce a potles pro všechny tři parašutisty. Martin Kučera, Jirka Pospíšil a Adriana Špotová. A ženská to poslední. Mimochodem je to jediná ženská, která si tady dneska pořádně skočila. Díky moc! Wow.